Ahoj, já jsem Ondra Klega a rád bych ti ukázal život v Acomver. Jsme konzultační společnost postavená na lidech a proto se snažíme, aby lidi chodili do Acomveru rádi. Pojďme se podívat, jak se nám to daří. Acomver pracujeme pro významné e-shopy a e-commerce hráče. Sdílíme tu spoustu zkušeností, nejenom o online marketingu. Vystupujeme na konferencích, ale hlavně vytváříme prostor pro šikovné a pracovité lidi. Dnes můžu říct, že tu s námi pracuje více jak 60 lidí a tohle jsou naše týmy. Mailing. Hledači talentů. Obchod. Finance. Performance. Marketing. Au. Konzultanti. SEO. Digital. Acomver neustále roste a rozvíjí se. Přibývají lidé, zkušenosti, znalosti a hlavně příležitosti. Jsem moc ráda, že jsem toho součástí. Baví mě práce pro významné klienty, ke kterým bych se jinde nedostal. Ty rozpočty, které mi umožňují realizovat i odvážnější nápady, to je potom zkrátka radost. V Acomver neexistuje hranice vaší pozice, takže můžete zkoušet pořád něco nového. Je super dělat, co vás baví a nemít svázané ruce. Acomver mi dává svobodu, kterou potřebuju k práci i k životu. Se svým časem můžu nakládat, jak potřebuju, takže ani nemám pocit, že chodím do práce. Na práci v Acomveru mě baví, že každý den přináší něco nového. Práce s klienty je různorodá a od kolegů má možnost získat obrovské know-how. U nás se každý může stát špičkou v oboru. To, co je důležité, je učit se novým věcem a pracovat na sobě. Vyhovuje mi, že na projektech tady děláme všichni společně jako tým, nejsem na to teda sama. Od tým lídrů i od vedení získávám konstruktivní zpětnou vazbu, to mě motivuje. Na práci v Acomver mě baví, že mě posouvá kupředu. Dostanu se na zajímavé akce, školení a konference, vyčerpám inspiraci pro svou práci. Život v Acomver není jenom o práci, je hlavně o lidech. Společně sportujeme a vzhledem k tomu, že máme rádi dobré jídlo, tak i vaříme. Jezdíme na teambuildingy a to z nás dělá nejenom kolegy, ale i partu přátel. Co vlastně čekáme od našich kolegů? Být zodpovědný, mít proaktivní přístup, chtít se rozvíjet a makat na sobě. A proto se snažíme poskytovat dostatek pracovní svobody. A jenom tak budou lidi chodit do Acomveru rádi a budou hlavně vědět, proč sem chodí.